Krásný, hezký den z Nymburka, z posledního soustředění před paralympiádou v Paříži. Dneska tady máme Mirku Obrovou, atletku a účastníci paralympiády v Paříži. Mirko, jak ti to zní? Úplně úžasně. Těší se? Samozřejmě. Jak se cítíš po posledním tréninku před paralympiádou na českém území? Unaveně, ale dobře. Zvládla jsi všechno, co jsi chtěla zvládnout? Tak doufejme, no. Takže si myslíš, že jsi dobře připravená? Tak vždycky to může být lepší, ale myslím si, že dobře. Jaký je to pocit? Zkus to popsat. Pocit, Když řeknu, jakoby... Miroslava Obrová jede na paralympiádu. Tak je to hlavně splněný sen, který si určitě přeje každý sportovec, jak nehandicapovaný, tak handicapovaný, dostat se na olympiádu, paralympiádu, nejvyšší meta prostě pro každého člověka. Takže jsem úplně prostě strašně ráda. Kdo ti na té cestě do Paříže a obecně ve sportu nejvíc pomohl? Samozřejmě trenérka Aneta Jinochovská, to je největší dík. S jakým cílem do Paříže jedeš? No tak samozřejmě udělám maximum, jak to dopadne, tak to dopadne. V jakých disciplínách budeš v Paříži soutěžit? Budu závodit v disku a oštěpu. Kdy se na tebe můžeme podívat? 31. kolem 10. hodiny dopoledne a 3.9. také kolem 10. hodiny dopoledne. Jak je tvůj handicap? Jsem ve skupině F56, amputace obou dolních končetin. Jak se ti to stalo? Neštěstí s vlakem. Jo, takže vy a vlak nebudete asi moc velký kamarádi. Ale nevadí mi, už jsem s ním párkrát jela. Jezdíš vlakem, Jezdím. i tak. Jo, jezdím. Jaké kompenzační pomůcky používáš? Invalidní vozík, jinak protézu. A kolik náhradních nohou bereš do Paříže sebou? Jenom jednu. Tak jo, přejeme ti hodně štěstí, drž se, ať to dopadne co nejlíp. Děkuju moc.